Tady 30% lidí, kteří volili Babiše, věří následující situaci. Babiš přijede domů z práce, jo. Dobrý, dobrý večer, má drahá. Tak co, jak se dneska měla? A manželka mu říká: No, Andrej, prosím tě, dneska jsme v Agrofertu, víš, narazili na takový problém. A on říká: No, to ne. To, to mi, miláčko nesmíš říkat. Já nemůžu mít informace o Agrofertu. Vždyť já bych tě mohl začít radit, a to bych pak byl ve střetu zájmu. A ona řekne: O, promiň, drahý, já jsem si to neuvědomila, že vlastně ty s těma firmama nemáš vůbec nic společného. No tak nic. Pojďme si povídat o tom, jak jsem dneska byla na kafi. Jo? Nebo babiš jako takhle na vládě a předseda vlády, že? A teď mu jdou do rukou různé informace, například o různých grantech a dotacích a zakázkách a podobně. A on přije domů a teď v té hlavě, jo, mu to kolotá a říká si sakra. To by byla možnost prostě pro dobrý biznes, jo, pro nějakou tu dotaci a podobně, ale a ta manželka se na něho tak dívá a říká mu, Andrej, nechceš mi něco říct, snad je naše láska ještě v pořádku. A oni řekne, ale má drahá, vůbec, prosím tě, představ si, teď mě tak napadlo, víš něco, ale kdybych ti to řekl, teď já bych porušil zákon, já bych se dopustil trestného činu eh, zneužití informací v obchodním styku, tak pojď, pojďme si povědět o nějakém jiném styku.